A co pak tady máme? To si děláš prdel! Čau, vítejte u dnešního videa a dneska tady máme video o free megaboxech. Přísám vám hned, než se tohle video natáčím hnedka po updateovým videu a nebyl jsem tam úplně šťastný, tak doufám, že jakoby tohle video to trošku zachrání, protože jakoby teďka jsem akorát naštvaný z toho, že tady na tomhle módu je Game Grab, protože jakoby jakýkoliv jiný mód by byl asi lepší. Nicméně zároveň jsme v posledním videu o free megaboxech neměli zrovna štěstí, tak já doufám, že to tohle video zachrání a štěstí tady bude o dost větší. Nevím, jestli má smysl to zdržovat, jelikož vím, že minule jsem to točil přes půl hodiny, tak to asi radši zdržovat nebudu. A jdeme na první megabox na účtě, ve kterém nic nebude. Ale 400 token doublerů je fajn, ok. Jdeme na můj druhý účet. Máme tady samozřejmě informace o Broutolku. Odklikáme eventy, který má dost možná, dáme, jo, dali jsme jeden týr, to jsou gemy, ok, tak je vyzvednem. Tady máme v inboxu piny, tak je taky vyzvednem. A máme tady free box, ok, tak ten si otevřem. Nic zde není, ale můžeme upgradenout Piper. Tady to taky můžeme upgradenout už jako celkem hodně. Jenom já tady mám jakoby tlačítka new, tak jakoby já si to asi odkliknu, abych jakoby viděl, na koho mám všechny ty upgrady. Ještě dva někde jsou. Tady na Nenim, nebo jako Neny jako takový, ok. A na Pokovi gadget. Ok, jo, teď tady mám jenom upgrade, tak asi upgradeneme všechno, co můžem. Pokud na to samozřejmě vystačí coiny, ale budu věřit v to, že ano. A to je všechno, ok, takže nějak jsme to trošku poupgradili. Možná teďka na někoho může padnout gadget, v shopu jsem to vybíral. Jdeme na ten megabox, máme tady pětku, takže tady bohužel nic není, ale 600 token doublerů ze dvou megaboxů dohromady 1000 token doublerů, to se hodí. Jdeme na další účet. Já si nemůžu pomoct, ten loading screen je strašnej, sorry. A tady nemáme dneska free megabox. Jejda, tady už to vybíral, kámoš. Ok, takže dneska to je jenom 16 megaboxů, nevadí. Ono já hádám, že asi stejně by toho moc nepadlo, zrovna na tomhle účtě, protože vím, že ve škole zase padlo něco, nevím teda konkrétně teďka co, ale něco padlo. Takže jdeme na Segrin účet, máme tady gemy, free coiny. A teďka ten megabox, co pak v něm bude pětka, takže opět nic. Ok, Power 1 účet, taky poslední video z něho vyšlo vlastně 10 měsíců zpátky. A toto byl ještě jako nějaký v uvozovkách návrat, že jako po dlouhý době jsem to natočil. Takže jakoby zajímá mě, jestli se k tomuto někdy ještě vrátím, k tomuto účtu, protože mám takové blbé tušení, že asi ne, ale člověk nikdy neví. Šestka, výborně, první účet, na kterém dneska něco je. 3, 2, 1, je to Riko, ok, not bad, to je good, a 400 token doublerů, co to je, ty token doublery dneska. Jdeme na první účet s 0 trofy, tady zase klikneme jenom na Game Grab a nic víc, mám to tak trošku buglí, nevadí, token doublery, free megabox a pojď pětka. Ajajaj, tady zase nic není. Ne, já jsem nechtěl koupit oferku, vtf. Chtělo by to, aby to dneska padlo trochu víc než minule, protože pokud se nepletu, tak minule padl jeden brawler, to je všechno, a padla Penny. Dneska padl zatím Riko a jestli to zase bude všechno, tak jakoby nemám moc co komentovat a budu pěkně smutný, jako. Token doublery, freebox by se taky hodil. Megabox, pětka, jak je tohle možné? Jakoby, další účet, tady byl freebox, a teďka tady není, děláš si ze mě srandu? Ok, to zabolí trošičku, a je tady pětka, co když by s tím freeboxem tady teďka byla šestka? Jedva, že fakt jako něco padne, protože začínám mít zase trošičku obavy. Můžeme tu upgradenout rozu, počkej, schválně, zkusíme kouknout rychle, co tady bylo. To tam freebox, tady je taky freebox, ale tentokrát. Let's go, vezmeme freebox a teďka by mohlo v tom megaboxu něco být, pojď. Je tam pětka, ach jo, to je ale špatné, protože ono opravdu zase nic nepadá, zase token doublery, ale kámo, to nejde prostě. Takže, new event, co máme tady, token doublery a teďka freebox. Tentokrát zkusíme první megabox a pak freebox a máme tady šestku, ok, tak to mě asi netrápí teďka. A co pak tady máme? To si děláš prdel! Wow, to se posral. Já si tak jako vyříkal,
že jakoby, kdyby jakoby padlo něco víc, jako kdyby padla ta epika, tak je to jakoby šíleně hustý. To si děláš. Prolomili jsme dneska něco hodně velkýho, protože pokud nepočítáme chromatiky, tak pokud se nepletu, tak ve Free Megabox sérii nepadlo nikdy nic lepšího než Mythic. Až na ty chromatiky je možné, že tam padl nějaký Mythic. Je možné, že i legenda, ale dámy a pánové, dneska nám tady padl Spike, vole. Ja, ok, tohle je dosti crazy, tohle je celkem šílený. Ok, tohle byla ta poslední věc, kterou jsem dneska čekal. Já si myslím, že když teďka už nic nepadne, 100 freeboxů by to bylo o dost víc epic, co si budem. Ale musím říct, že jakoby já si myslím, že dneska už pokud nic nepadne, tak nám to může být všem úplně jedno, protože tohle je automaticky nejúspěšnější díl této série všech dob, takže úplně v chillu mě to asi netrápí. Heche boy. To je název účtu, který jsem zadával před 2 lety a po 2 letech dnes nám na něm padla legenda. Ok, to je šílené. To je strašně crazy. Teďka už je všechno jedno, ale kamo, dovedete si představit, co by se stalo, kdyby ty legendy dneska padly 2? Kamo, já jsem se lekl, jak jsem viděl tu svítící jedničku, druhý Riko dneska. Bohužel je to druhý Riko a ne druhá legenda, ale já si myslím, že i ten Riko se hodí a jako cení, protože dneska už je fakt jedno, co padne. Dneska už je to crazy jako prase, dneska už je úplně jedno všechno. Tím ale neříkám, že bych jako nechtěl něco dalšího, jakoby Never Lose účet je série, která mě začala zase strašně bavit, ještě s Showdown Plus, doufám, že nemají v plánu ho nikdy odstranit, že Showdown Plus je naprosto úžasný mod. A pokud by Showdown Plus ve hře nechali, tak by se tady farmily ty trofy neskutečně pěkně, ale pro mě teďka já mám přednost u jiných videí a pak až jakoby dotočím, dovydávám a všechno ty videa, které mám přetočené teď, anebo které točím teď jako video o updateu a teďka ty free megaboxy, tak chci točit dotočit sérii top 50 mých nejoblíbenějších brawlerů a pak se pak točit hlavně Never Lose účet. Nicméně, když už jsem začal mluvit o tom updateovým videu, říkal jsem na začátku, jsem fakt hodně naštvaný z toho gamegrabu, že jako fakt jsem neměl dobrou náladu. Já jsem si, že ten Spike je naprosto OK. Oférky vypadají šíleně dobře, to jsem ještě neviděl třeba. To mi akorát Kubo posílal a je to cool. Já nemám co komentovat. Token doublery další. Já upgradeujem to tady. To je vlastně ten Never Lose, že proč nám tady padla 4 na megaboxu, halo? To nevadí. To je úplně jedno. Všechno to je úplně jedno, já se posaru. Chápete, to je účet z 0 trofy. Počkej, půjdeme na tento účet a pak se úplně na konci videa se na ten účet vrátíme. A chci se kouknout na podrobnosti, co všechno vlastně na tom účtě máme, jo. Megabox, 6, co tam bude, pojď, Leon, vole, Penny, ok. Absolutně mi nevadí, že to není nic většího, protože tohle je šílený. Prosím, guys, sdílejte tohle video. Prosím, nedovedete si absolutně představit, co pro mě znamená jedno sdílení. Jeden like, jedno zhlédnutí a jeden odběr. Ono se to zdá, že je to jedno číslo, ok? Ale ono to jedno číslo je, ale to jedno číslo občas jako pro někoho, jako jsem já, tak je jakoby dost epic, nebo epic. Prostě je to strašně cenný. A poslední video, kde mi padla legenda, nějakou dobu zpátky jsem se na to díval a nepamatuju si to přesně, ale dám vám tady screen. Poslední video, kde mi padla legenda, tak pokud se nepletu, což si myslím, že se nepletu, protože nevybavu si, kdy mi jindy padla legenda, tak to video byl můj narozeninový nový speciál, opening na druhém účtu, kde mi padl Sandy. A to video má určitě přes 20 000 zhlédnutí. A to už jsem na tom Zvius nebyl úplně nejlíp v té době. Takže já doufám, že tohle video nahypujete a bude jako strašně úspěšný. Strašně byste mi tím pomohli. Což ono záleží, jak moc sledujete moje videa, ale pokud sledujete moje videa, tak víte, mám pocit, že to video bylo video o tom, kdy jsem jakoby přestal s daily contentem asi na začátku srpna, když jsem vydal video dávám si pauzu, což jako pauza nebyla, ale já jsem to v tom videu vysvětloval na začátku, takže to je jedno. Ale říkal jsem v tom videu, že doufám teda, že to je to video, že nevím, jestli, že jsem se nedávno díval na to video, kde mi padl právě ten Sandy na druhém účtu, že nevím, jestli bych takovouhle radost dokázal vytvořit, i kdyby by ta legenda padla teď. Já si myslím, že jo, jakoby legenda v bravku fakt potěží vždycky a jakoby, ačkoliv jsem nečekal, že mi dneska padne legenda, nebo že bych na tohle mohl mít takovouhle reakci. Já jsem debil. Jasný, že video o Sandym nebylo poslední video, kde mi padla legenda.
Ještě tady máme video o Mac, což to už je video, které jste tak dobře nenahypovali, ale bylo první z 10, mám pocit, nebo druhý z 10. I tak doufám, že tohle video bude úspěšnější. Jdeme zase první na Megabox, protože tam máme další freebox a předtím, když jsme to udělali, tak nám padl Spike. Tentokrát se to ale třeba změní a tentokrát ten Spike bude v tom freeboxu. Co my víme, co pak tady máme? Máme tady coiny Barleyho a Daryla, to asi nebylo to, co jsme si úplně přáli. Jdeme na poslední tři účty. Oh shit, já to pořád nedávám, jakoby tak trochu. Já to budu žebrat teďka celý video, ale já chci, abyste tohle video, na těchto posledních tři účtech zakryjeme číslo, ok? Já chci, abyste teďka sdíleli moje videa, dávali aspoň lajky nebo se na ně dívali, protože pro mě je to velká podpora, protože já se fakt jako snažím si nějak získat fanoušky a views zpátky, odběry zpátky a všechno zpátky prostě. Ale ono, to je těžký s tím, že bravko už tolik lidí. Já se vám přiznám, já vidím, že tam něco svítí, takže já dávám prst pryč, já jsem si to nezakryl úplně nejlíp, že já jsem si tam dal prst a jakoby neviděl jsem sice jakoby kolik tam zbývá karet, ale viděl jsem, že tam jako tak trochu něco bliká a tajit vám to nebudu. Copak, další Spike? Je to Daryl, ok, ještě by to chtělo Carla a Jackie a máme dneska všechny super rérky. Což máme na to dva účty, tak uvidíme, jestli se nám to povede. Když tady žebrám, tak dejte odběr. Dejte odběr, jako se píše v tomhle účtu. Pavrina Poka, aha. Teďka Megabox zakrývám, doufám, že tam, že to teďka zase neuvidím svítit. Nic nevidím, fakt tady máme Jackinu, lul. Ještě toho Karla a budu happy, ne, jako já jsem happy už teď, ale dostat v dnešním videu jakože doslova všechny superérky a jednu legendu by bylo naprosto krásné. Takže jakoby můžu vám zcela upřímně říct, neměl bych s tím problém, ale mě už to asi stačí, jakoby dneska. Megabox, pojď, já jsem to zapomněl zakrýt, nevadí. Ale máme tady Penny, to je škoda celkem. Vemte si fakt, kdyby tady byl Karl, ale to nevadí. Dnešní video bylo šílený. Vracíme se zpátky na náš účet, kde nám padl dnes Spike. Dávám si ho okamžitě na profilovku. A chci se kouknout, co tady vlastně máme za brawlery. Máme tady Edgara, kterého jsme si vyzvedávali jako free, takže ono to znamená, že na tomto tohle účet, kde nám nikdy nepadla ani Epika, teďka nám prostě spadne tady tento kaktus. Šílený video dneska. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like, pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já s vámi loučím a u dalšího videa, ahoj!